Já se jmenuji Richard Novák a před půl rokem mi bylo 90. Moje žena už je teda 10 roků jenom ležák, znamená jenom na posteli a no a já ještě trochu můžu, i když málo, všecko mě bolí, ale trochu to jde a dokud to jde, no tak se je moje povinnost se o ní starat. Vždycky je dobrý, když aspoň ten jeden trošku může. Když se vynechají studia, tak potom prostě člověk začne nějakým zaměstnání, nějakou činnost. A to u mě celý život, od mých 23 let, tuším, byla opera, čili solista opery. Po krátkém čtyřletém působení v Ostravě jsem přišel do Brna, což byl moje meta, můj cíl. A tam jsem zůstal po celou tu dobu až do teď. Já si na tátovi vážím asi toho, že nepodlehl pokušení moci, peněz a slávy. Teď chodím hrát tady na naší ulici do kostela, který se jmenuje U svaté rodiny. A já jsem říkal, jak to, že ještě pořád se ten kostel neotvírá, přece už je tady doba. A oni říkali, už to za měsíc už to bude. A tam budou taky denně mši svatý? Ano, tam bude denně mši svatá. A moje žena řekla, tak to vám tam bude dělat náš tatínek varhaníka. Že děda furt chodí do toho kostela, furt zpívá a hrozně to obdivuju a je mi to jakousi inspirací asi a nějakým přáním, že bych určitě chtěl být taky takhle aktivní, až budu třeba stejně starý jak děda. Myslím si, že jeho aktivitě mimo jiné pomáhá práce u počítače, kdy vlastně si stříhá hudbu nebo stáčí a pracuje s fotografiem. A jsem za to rád, protože naši kluci ho mohli zažít, zatímco já jsem svoje prarodiče prakticky nezažil.